Dobrý den, dámy a pánové. Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí hosté. Jsem velice rád, že jsme na první ideové konferenci Hnutí úsvit přímé demokracie, že jsou tu zástupci všech regionů, se kterými odhodlaně budujeme Hnutí úsvit už více než rok. Každá politická strana či hnutí je především takovou továrnou na, na ide, na myšlenky. A až v druhém stupni, v tom dalším stupni, subjektem, který soupeří o nějakou politickou moc, ovliv. Přičemž tato moc musí sloužit k tomu, aby tyto myšlenky byly prosazovány aby byly prosazovány dobré věci pro občany České republiky. Je dobře, že se tato konference koná. My musíme veřejnosti jasně říci, že máme ide, že nejsme hnutí na jedno použití. Že nejsme jakýmsi klubem, jakousi partou kolem jednoho člověka. Kolem zakladatele, že máme autentický, svůj autentický program, který chceme prosazovat. A který prosazujeme společně s vámi, s delegáty a společně s lidmi, kteří nám hnutí úsvit věří. Je dobře, že máme předsedu člověka Tomia Okamuru. Potřebujeme ale ještě trochu víc. Je to dobře z toho důvodu, že pokud chce být politický subjekt úspěšný, musí mít silnou osobnost, člověka, který dokáže oslovit lidi, který dokáže říkat nahlas myšlenky, který dokáže říkat to, co si opravdu myslí. Pokud to všem zůstane sám, tak udržet se v tom obrovském tlaku, který je i ze strany médií, ze strany ostatních politických subjektů, je velmi těžké a je potřeba, a myslím si, že v současné době hnutí úsvit už je v té pozici, kdy jsou tady další silné osobnosti, kdy se tady profilují naši kolegové poslanci, kdy se tady profilují lidé z krajů, z regionu, z měst, kteří mají svůj vlastní názor, který ho prosazují a který, kteří hlavně spolupracují na tom, aby jsme se posouvali dále. Když to porovnám teď se svým původním povoláním dopravního pilota, tak je velmi důležitá vždy spolupráce celé posádky. Nikdy to není na jednom člověku a můžete mít sebe lepšího kapitána, ale pokud nemáte dobrou posádku, tak ten kapitán nezmůže vůbec nic. Stejně tak je to obráceně, když budete mít dobrý kabinový personál, tak to k ničemu nebude, když to letadlo poletí špatně. A já si myslím, že jsme měli výborný start máme natankováno, máme spoustu paliva, ale musíme očekávat vzdušný prostor, který je velmi turbulentní v rámci politické scény. Aby jsme tohle všechno ustáli, tak musíme spolupracovat a já věřím a myslím si, že už dneska je to na maximum, že spolupracujeme a že ty věci spolu ustáváme a dáváme. Dámy a pánové, když jsme se dostali do sněmovny, udělali jsme krok A a teď je potřeba udělat ještě ten krok B. Musíme ukázat a dokázat, že nejsme hnutí na jedno použití, že nejsme hnutí jednoho muže, že máme své vlastní cíle, máme program, máme myšlenky, máme ideje. A že máme smysl. Dovolte mi připomenout zakládací listinu hnutí u svět z loňského roku. Stanovy našeho hnutí. Ty popisují naše ideje a programové cíle, hned ve druhém článku. Bot jedna říká, že prosazujeme změnu ústavy České republiky s cílem posílit přímou demokracii. Bod dva říká, že klíčové je prosadit přímou volbu poslanců, hejtmanů, starostů, tedy politiků na celostátní úrovni, na krajské úrovni komunální, na evropské úrovni. Ale zároveň i jejich odvolatelnost, tak, aby ty Ti lidé, kteří se stanou těmi politiky, tak aby opravdu dělali to, co mají. S tím, že pokud to dělat nebudou, tak skončí. Jak už zde bylo řečeno od mých předřečníků, tak si myslím, že toto je jediný systém a jediná cesta k tomu, aby to začalo fungovat. Další je samozřejmě ústavní brzda proti zadlužování posílení role prezidenta. Za zásadní pro tuto ideovou konferenci pak podkládám bod číslo 3. Cituji: Hnutí spojuje osobnosti napříč politickým spektrem, dále osobnosti z kulturního a společenského života s cílem kandidovat do Sněmovny a Senátu pro získání ústavní většiny, umožňující změnu ústavy směrem k přímé demokracii. Rád bych tímto navázal na pana Vítka, nevidím ho, tamhle vzadu. Který zde mluvil o tom, že je nutné, aby ta uskupení, ta hnutí, ty skupiny lidí, kteří mají zájem na tom, aby to začalo fungovat, se začaly propojovat. My jsme se potkali na konferenci kolem levnější MHD, což si myslím, že je velké komunální téma, nejenom v Plzně, ale i zde v Praze. A opravdu tam najednou zjišťujete, že máme podobná témata, máme podobné myšlenky. Ale nejsme schopni se spojit. A já si myslím, že tady to bylo řečeno a naprosto jasně. Pojďme se spojovat, protože hnutí má tu obrovskou možnost, že se právě může propojovat a spojovat s jinými subjekty, s lidmi, kteří mají stejné cíle. A to si myslím, že na tomhle tom je úžasné, protože politická strana tuto možnost nemá. Tak to pojďme dělat. Pojďme udělat ten krok, který v této chvíli nebyl učiněn, ale. Jsme ještě takové dítě, které šlo rovnou na vysokou školu díky sněmovně, nicméně každý z nás se učí. A myslím si, že tohle je ten základ toho, že se prostě všichni chtějí učit. A to propojení může být dalším krokem, čím se vlastně vytvoří celkový tlak na ty současné politické struktury. Já si myslím, že v té chvíli dojde i k tomu, že se přestanou zástupci těchto menších hnutí. Jak zde bylo zmíněno, za dveřmi dohadovat o tom, jak to vlastně má být. Ale pokud bude ta jednotná síla, tak v té chvíli je daleko větší možnost něco dokázat. Indiáni se spojili, aby porazili Kastra, povedlo se jim to. Do té doby se jim nic takového nevedlo, až ve chvíli, kdy došlo k propojení těch kmenů, tak v té chvíli začaly fungovat jako jeden velký kmen. Dámy a pánové, věty, které jsem říkal před chvílí, říkají naše stanovy a záleží do jisté míry i na té dnešní ideové konferenci a samozřejmě na další komunikaci, jakým obsahem budou dále naplněny. Já jsem přesvědčen, že, že máme tu, tu vůli a tu tendenci plnit ten program, postupovat dál a fungovat v tom širším záběru. Rozšiřujeme a samozřejmě musíme dál rozšiřovat náš programový záběr. Konec konců přímá demokracie není cíl sám o sobě. Je to nástroj, jak prosadit dobré věci. Nemusíme se bát v té chvíli, že tím přijdeme o nějaký étos přímé demokracie. Naopak, komplexní politický program je velmi důležitý dodáme mu tím ten obsah, který potřebujeme mít. Musíme také umět přitáhnout ještě více skvělých, poctivých lidí, odborníků a nezávislých osobností. Nezávislá osobnost všem není osobnost bez programu, bez vůle něco dokázat. Dejme osobnostem šanci a prostor skutečně něco dokázat, něco prosadit a něco změnit. Tím se naše identita neoslabí, naopak tím se naše identita posílí. Děkuji. Konečně v neposlední řadě se musíme stát více standardním politickým hutím v tom smyslu, že vybudujeme stabilní regionální struktury a budeme uplatňovat demokratické mechanismy, což se v současné době již stává.